Jedinečnou výstavu fotografií můžete navštívit v městské knihovně ve Vamberku. Jmenuje se Vamberk a okolí z výšky. Vášní autora snímků Martina Felcmana je světlo. Města a obce východočeského regionu, historické památky, ale i továrny nebo ulice. Je zajímavé místa poznávat. Tyhle snímky vznikají z dronu a na dlouhou expozici. Důležité je trefit nejen správný čas, ale i povětrnostní podmínky. Je to dlouhá expozice a používá se i vlastně bracketing, že spojíte třeba 3-4 fotografie do sebe a z každý tu expozici si vlastně potom jakoby vytáhnete. Někdy je to o štěstí a někdy prostě přijedete a nemáte šanci vyfotit vůbec nic, takže člověk s těma zkušenostma potom, teď už třeba přijdu na místo a vždycky se mi to město podaří vyfotit, takže jsem pak jezdil i třeba 50 km dál a věděl jsem, že když bude nějaký dobrý západ slunce, tak z toho ta fotka prostě bude. Myslím, že pro každého, kdo pochází z regionů Vamberk, Rychnov, Litomyšl, Nové Město, a myslím si, že je fajn podpořit i místní tvůrce, teď nemyslím možná jenom tuhletu výstavu, ale i další, které tady se střídají, a vůbec podpořit vlastně umění v našem kraji. A právě o to se teď Vamberk snaží. Chce dát prostor mladým a začínajícím umělcům. Kromě téhle výstavy může být příkladem i zeď plná grafitů za místní školou. My chceme prezentovat Vamberk jako město otevřené iniciativy a kreativitě a chceme podporovat mladé talenty, protože věříme, že to největší bohatství je v lidech a věříme, že pokud se z těch mladých jim podaří rozvinout, takže budou dobrem vzpomínat na město, na region a budou se k nám rádi vracet a budou nám to někdy v budoucnu vracet. A tak se nechte na výstavu fotografií pozvat. Potrvá až do 20. června a přístupná je v půjčovní dny knihovny, tedy v pondělí a ve čtvrtek od 8 do 17 hodin.